Ahoj, zdravím tady Natila. Cus, tady u kefry. Pamatujete ještě na video, kde jsme vám dávali nějaké tipy, jak by mělo vypadat takové pravé vánoční video? Tak dneska uděláme něco podobného, akorát místo toho se podíváme na Back to School videa. Jdeme na to. Jelikož se blíží škola a youtubeři mají neustále tendence vám to připomínat. Co teď na YouTube letí? Sorry, tak je důležité se na to nějak připravit. A když už si ty pomůcky seženete, je potřeba je ukázat světu. Dneska se podíváme, co je v mém batohu. Za třetí, lidé ocení, když budete kreativní a natočíte DIY. Tak se podívej na YouTube, na zahraničí, co tvoří. Jo, tak to bude. Já bych jenom chtěl říct, že pracovní činnosti ve škole mi nikdy nešly. Toto je důkaz. OK, každopádně říká, že tady máme barvu. Je ti jasný, že mám se čekat, až to zaschne. Zaschne. Jemu ta mata zůstává na té tušce. Mně se to lepí na tu tušku. Pomohl by fér. Pojďme. Kámo, ty zníš fakt jak vítr. Já jsem hrozně zvědavá, jak tohle lepidlo vůbec bude fungovat. Jo, ono není moc barevný, teda jsem třeba fialový. To nefunguje. Ono to nefunguje. Já udělám. Já se děsí, co udělám. Já si udělám oranžovej vesmír. Když se hrozně klepe ruka. Takže úplně mega moc. Tyjo, tak to je zemětřesení, to je třeba tak 8. stupeň Richterovy jako stupnice tam tohleto. Já už jsem tak pat a pat. Tam udělám ráčky. Ve vesmíru to neřeš to nikdo. Ne, nápad byl, že tu tam chodí proužky. Aha. I don't know, to nevšel úplně blbý. A pochválil se a všichni ostatní. Ne, je to strašný, to je katastrofa. Já to musím jít dát zase schrnout. Hele, za 20 doby, ne třeba. Kolik stála tuška normálně? Já nevím, tu 5-10 korun má, co bych řekl. No, ne. A já, kilo. Ne, vidíte to a pak to vydražte, no. Liter. Ať máme druhou tušku. Ježiš, tulky se dělá proužky? Ale speciálně. A mi se líbí proužky, já mám rád proužky. Musím ještě to mrtvý. Zadme! Já se hrozně omlouvám. Mé tušky, ačkoliv vypadají velmi podobně, tak jsou vlastně naprosto rozdílné. Zatímco jedna představuje, když si na mobilu zapnete denní režim, tak druhá představuje noční režim. A to je asi vlastně vše. Ale má to třpytky. Já jsem své tušky vyzdobil ve znamení minimalismu. Řekl jsem si, že míň někdy víc, takže ta první je hodně minimalistická, ta druhá má krásný přesah ve znamení hodně hluboké myšlenky. Pokud se tolik nezaměřujete na lifestyle, ale spíše na skeče, je vhodné vybírat klasické situace, ve kterých se každý pozná. Ne. Tohle je ten nejhorší rozvrh, co jsem kdy měl. Tohle je nejhorší rozvrh. Nejhorší rozvrh. Nejhorší. Ty jo, tak má vůbec smysl se ten batoh brát první den? Kde mám nějaký tušky a pravítka a ořezávátko? Hlavně, jak nesedím vepředu.
A pokud vám dojdou nápady, tak vždycky můžete sáhnout po osvědčeném konceptu typy lidí. Ne. Konečně potkáme kamarády a paní učitelku a paní třídní učitelku a pana školníka a paní bufetářku. Počkej, mám bychom zapomněli. Pro úspěšnost videa je důležité tam dát co nejvíce speciálních efektů. Ty se připravuješ do školy? Máš nejvyšší čas. Jestli chceš mít dobrou práci, musíš mít jedničky. Ale vždyť je srpen. Zítra je 1. září a je tolik věcí, co jsem ještě nestihl. Třeba kempování. Kam jdeš? Do školy. A víš, že do školy už nechodíš? A jo. Tak jo, během videa jste si mohli všimnout mé spolupráce se sešity Oxford a já bych vás chtěla přesměrovat na jejich Instagram, kde současně právě teď probíhá soutěž. Pokud se na tohle video nekoukáte úplně aktuálně, tak i tak běžte na jejich Instagram můj profil a hoďte tam follow pro více soutěží do budoucna. A taktéž tam najdete různé tipy na určité předměty, v mém případě je to ekoláska, poté dále cestologie, muzikopis, módologie. To je ode mě všechno, já vám přeji do nového školního roku hodně sil, pevné vůle a co nejméně stresu. Taktéž lidem, kteří nastupují teď třeba nově na střední školu nebo přestupujete někam na školu, tak vám přeji co nejlepší kolektiv. A Petruše, mějte se krásně a u dalšího videa zatím. Čau, čau!